já jsem Maki a víte, dneska se další Roblox se Svendou. Teďka si říkám, proč toho máš víc než já. Vůbec nevím. Dneska tady máme simulator, něco podobný jako mining simulator, budeme tady kopat jeskyni nebo do hlíny prostě, jo. Na začátku koupáme jenom hlínu. My jsme si tady s Svendou zkusili, zatím tady furt mám jakoby tutoriál, mám vůbec na to, jo, mám na to vůbec. Máme tady tutoriál, takže fajn, že vám to hezky ukáže, kde co je. Je, ty si můžeš to portnout zpátky. A jo. Dobustý. Já už můžu kopat konečně první věci, jakože jo. Nějaký jiný. Ano, Vendo, jestli jsi všiml, tak když jsi spořídil tu novou věc, co kope, tak ti to tam ukázalo, co všechno můžeš kopat. Jo, to já jsem si byla nevšim. No, dobře. Takže, pokud byste to chtěli zahrát, jmenuje se to Cave Words a je to... No prostě jako mining simulator, kdo to měl hrát, tak si myslím, že se vám to bude líbit. Mně se to zatím líbí, dokonce tady i voda, nebo ono, jakože tam ještě nemůžu, já jsem úplně jakoby, ne, to není voda, jasný, už chápu, co to je. To je něco jako nějaká zóna v podstatě, sakra, já už mám plno, zóna, kam vy nesmíte, kam vy už nemůžete, protože už to tam nevykupete, nebo prostě tam se nedostanete. Oh, tak já jsem no to... já dostal 4500 mám teď. Prosím. Já vůbec nechápu, kde jsem to sebral. Já jsem teďko hlavně kopal teda ty jiný věci, no. Ty jiný věci, no já jsem tam jako furt tu hlínu. Asi budu kopat tady i v... Já jsem tady úplně dole, ono je blbý, my jsme se připili a hned to už bylo vykopané až úplně dole, proto jsme vlastně tady u té zóny. A kupu tady, nevím co to je, houbičky. Jo. A zároveň asi vypadá to jak uhlí, něco takového by to možná mohlo být. Ale bylo tam i nějaký jiný, nevím, tohleto, nevím co to je, opál. Já tady jsem teďko získal nějaký kořeny. Kořeny, jo, ty tady jsou dost často. Bylo by fajn, kdyby lepší asi. Myslím, že když se připojíte, když to ještě není úplně totálně rozkopaný, úplně na srajdy, bohužel jsme to nevychytali, takže já se tady nacházím úplně dole, se tady někde. Jasně, ten opál stojí 300, jo, ona vám to rovnou ukáže, kolik to stojí, tak to je taky dobrý. Jo a jo, ty vidíš, teď koukám nějaký ametist, ale to nevykopu. Gold ring jsem teďka vykopala. Aha, tak to nebyly banány, tak to byl asi gold ring. Já jsem si neřím taky myslela, ale že to jsou banány. Aspoň na tom nejsem sám. Jo, nejseš, neboj. Hele, jdu to teďka prodat. Je hustý teleportování, že se můžete rovnou dostat i na to, o, 2220, asi si koupím lepší věc a možná mě to pustí dolů, takže by to bylo mnohem lepší za 2000 a rovnou si pořídím i lepší baťoch, ten je za 1000. Jo, taky mám. Jdu zpátky, je to asi určitě víc propracovanější, jo, už tam nemám tu zónu asi, nebo neviděla jsem jí, jdem se tam podívat, jo. Hele, objevilo se mi to níž, že jsem, takže tady, jo, tohle ještě kopat nemůžu, super. Takže tady můžu asi kopat zatím jenom šutry. Ne, tady je něco, tady uhlí, první uhlí. Oh, a, super. Jo, to nemůžu, takže tady můžu kopat jenom stone a uhlí, typuju. Protože, jo, ani kosti nemůžu, nevím, jestli to bude dobrá koupit, ale aspoň ten stone stojí 15 coinů, není to ještě tak teda slavné. Hele, tohle můžu, tin můžu, to bylo celkem dobrý, tohle nemůžu. Takže vyloženě tady musíte fakt hledat, co můžete kopat, co nemůžete kopat. Já se tady vykopu i torčku, jo, sice nevím k čemu, prostě něco stálo. A to nemůžu kopat, to nemůžu taky kopat. Hele, všimla jsi občas toho, že občas začneš hořet. Ne. Tak když budeš kopat jakoby třeba nějakou určitou chvilku jako teďko, tak najednou potom začneš hořet. Jakože seš jako, jak to říct, že jedeš jak magor. Jsem rozpálená. Přesně, zkus to. Zajímavý, dobře, kopu. Já jsem ohnívej furt skoro, mně přijde. Já ne, asi bych si měla koupit něco lepšího. Je to divný, já třeba teďku mám modrý plamen už kolem sebe. Modrý plamen, to je jako fakt. Jo, já nevím, jak to je, proč to tak je. Okej, já si zkusím pořídit, možná nebude to tím pickaxem, já nevím, jaký máš pickax. Jo, aha, to ten stojí 10. Druhej, jakoby. To nebo... jako, co vypadá jako první, jako pickax. Jo, přesně tak. Jo. Tohle nemůžu. Ježíš, tady je strašně moc věcí, co nemůžu kopat, to je na prd.
No, chci to právě ten lepší, ten, no, pickaxe, já teďko No, taky už jenže jdu ten stojí prodat. desítku, že jo? Ten stojí Jo. jako fakt hodně. Ale dostala jsem stovku. Jsem ji zničila, něco se tady dokopala. Já už mám plen za Wildfire je desítku. obří díra a celkem dost toho tady můžu, ne, že jako kopat, to asi ne. Ale hele, tohle můžu kopat. Tady asi vyleženě si budu moc hledat, co můžu vykopat, takže dostanu prostě víc peněz, než kdybych tady kopala jen ten stone, což to se mi zrovna nevyplatilo. Jinak můžeš tady mít i pety. Na začátku máš tady peta No víš, tak na to a se pak podívám, až se tam dostanu. za 500 stojí. Aha. Džemů, myslím. Jo, tak já mám 1600. No já taky právě jsem A měl mám docela krát dost. dva ještě mám. Já si teďko kupuju dva pety. Aha, a co tě Oh, epickýho, přidávají? mám Foxíka, to je ten druhý nejlepší. A co tě přidává? Hele, prosím tě, Foxík mi dává krát 4 asi všechno. Tak to se tam portuju taky, já jdem to rovnou Je, taky ale ty jsou pořídit. roztomilý. Mám 4 000. Hele, jak choděj. Ježiši Maria, to je asi podle mě, ještě Peta jsme takovýhleho neměli nikde. Jo, Nebo že jsem jo, ho neviděla, ta textura. Ježiši, já mám toho, já mám netopíra. jo. Jej. Jsou Nevíš, fakt kolik jich hezký. můžeme mít? A psa tam mám. Já předpokládám zase klasika 3. Hele, mám x5 a x2, zkusím ještě jednou, protože na to mám jakoby to, tak proč. A bunnyho mám. Jo, hele, Oh. mám x5, x3 a x2. To je hezký, Ten to je netopír, fajn. za toho jsem fakt ráda, ten je fakt moc hezký. Takže teďka už jenom našetřit 10 000, což budu mít za chvíli. Tady se mi to zase rozšířilo. Což bude za chvíli, protože už mám nějakých 7,5 skoro. Ne, já jsem to nesebrala. Pak. Nevadím. Já se budu asi kopat dolů. Má kam to půjde nejvíc. Jo. Oh, a ty Já tady. automaticky to No. dáváš torčky, ty hustý. Já jsem si říkala, že to je nějaký divný, ale můžeš ji i vykopat, třeba. Jo, ale to je Tu dobrý, protože já jsem torčku. třeba nic nepokládal, ono má automaticky se mi položila torčka. To je dobrý, ale. Jo, to mě mrzí tady tohle, že jsem tam nechala. Nevadí, tohle nemůžu vykopat, tady můžem kopat. Já teďka vyloženě kopu jenom ty věci, které můžu, jako ty drahý, abych mohla si pořídit ten nový pickaxe. Jo, ty drahý fakt za to stojí, no, to je pravda. Teda pak, až budeme mít lepší pickaxe, tyjo, tak to tady si budeme máně, budeme tady v ráji, protože tady to je úplně všechno obšancovaný těma lepšíma věcma. Já právě A mám už jakoby ten lepší pickaxe, no. no, Takže já prostě fakt jenom jedu a celkem beru nefér. všechno, no. Ne, já chci taky. Ale musím si říct, že ten simulátor je fakt jako zajímavě udělaný a líbí se mi to. No, je fakt moc hezký. Já nevím, i k čemu to přirovná. Vzhledově. Zhledu je strašně hezký. Oh! Kolik jsi dostala? Nevím, proč jsem dostala tolik, ale mám najednou 56 tisíc. Já jsem dostal teďko 300 tisíc. Mě chce nasrat, že jo? Ale Ale další jako... pikek stojí stovku, tak to je No, celkem no. dost teda. Právě já si ho jdu koupit. Mám Jo, ho. tak to já ne, já si pořídím Jo a... lepší backpack a Další... další nemám. Další je za 750 tisíc, prosím, jo? 750, ty foko, hele, teďka jdu už kopat teda konečně ty věci, které můžu. Jinak by mě zajímalo, jestli když takhle vám tam vypadne nějaký ten blok, tak jestli vám to může někdo sebrat nebo ne. Já bych řekl, že ne, teda aspoň v to doufám. Nevím, neskusila jsem to, ale ty jo, mnohem lepší kopání, mnohem lepší kopání. Já teďko jsem zjistil, ty jak ten máš toho netopíra, tak ten netopír je No. legendární. To je ten nejlepší, co může být. Měla jsem asi štěstí, bych řekla. No totální štěstí. Zmetek A teďka hrozný. se přesouvám furt níž a níž dolů, protože bych tam chtěla, že jo, mít lepší věci. Jo, tady jsou fakt super věci. Tady mám třeba, když vykopeš jedno, tak za to dostaneš tisícovku. No, mám tady za 1260 asi, CA. Je, Tady já za mám diamant. 800. Máš Oh, tady jsou diamant? dokonce i nějaký jiný krystal, a to za to dostaneš 3000. Oh. Tak ty už máš lepší, že jo? No, já jsem spíš šel jako ještě níž právě, no. No jasný, tak já nemůžu už jo zatím. Tady jsou prostě legendární, jak safíry a všechno. Oh, hvězdičky! Počkej, ne, já to chci taky, tak jo, jdu se kopat dolů. Je fajn, že vlastně pak nemusíš hledat nějakou cestu zpátky dolů, takže když se tak vezme, to může být úplně nekonečná díra. Sakra, Může hele, už no. jsem na tom konci, kam se já dokopu nejvíc.
Ježiš, že já víc dostal... nemůžu. A hvězdičky. Tak to je dobrý, ne? A tady třeba Emerald, to je za 3900 a to už kopat nemůžu. Aha. A to mám ten za 100 000, jo, ten krumpáč. Jo, jasný. O, oh, já mám zelený plameny, já už to konečně vidím. Diamant, plutonium, nemůžu, to je na prd. Jo, a máš plamínky, jo, tak super. Jo, zelený teďka. Okolo sebe. Paráda. Konečně to vidím. A jo, tady je hustý blok tady pode mnou. A my si tady uděláme nějakou důzničku, aby se nám tady dobře koukalo. Dokud můžu kopat a vlastně si teďka bych asi nejradši měla už rovnou na ten lepší pickaxe. Já jsem třeba spíš, mohli dál kopat. Já jsem třeba spíš vlezl do nějaký obří děury. Mně ani nepřijde, že by to tady někdo kopal, protože tady teda vůbec nic není vykopaný. Mm-hmm. Takže mně přijde, kdyby to byla přímo jako průrva v Minecraftu. Ale na féra, prostě fakt to vypadá super tohleto. Ty jo, hodně třeba, peněz jsme dostali. Třeba, že to je vygenerovaný, jo. To vypadá prostě dobře. Mám 280 tisíc ještě. No, tak se vlastně nemusíš divit, že jsem vlastně já tolik dostal teďko vlastně. No, to ne. Pak jako musíš se nechat, že ty peníze jdou celkem rychle, i ty krystaly, takže na ty pety to je fakt 1500, už to 1800, 3000. Už to trvá teda díl, než to vykupeš. A tohle už za 3,9 emeraldy už kopat teda nemůžu. Právě, no. A očividně se tady ke mně někdo proboural, protože z ničeho nic, nebo možná neproboural, protože z ničeho nic tady mám jako vykopaný některé věci. Dobře. Plutonium skoro za 5000 a to nemůžu, sakra, já jsem dokopala zbytečně. Já mám třeba i diamantový blok a ten ti dá 9,9 a taky nemůžu. Hvězdičky. To je šílený. Hvězdičko, rozmila. Dobře, tak zkrat nebudem. Dobře. Krystal, jsem... ten zelený vypadal moc hezky. No, jako fakt jsou tady fakt pěkný rudy. Musím se přiznat, že oproti mining simulátorům klasickýmu, ty kráso, to je úplně nádherný. No, tak si vem, že už je to nějakou dobu, co tam to fakt bylo jako, už je vůbec jako na světě, budem tomu tak blbě říkat. No, jako jo, no. A samozřejmě, že to jde furt, že dopředu. Já to ale jdu prodat. Ale teda to kupání je fakt hustý. Jo. Je to hodně rychle, hodně rychle. Teď už mě to baví. Začátku jsem si říkala, že ještě bude zase nadlouho, než něco vykopete, než se někam dostanete, ale už je to dobrý. Aky, já teďku dostal 2,2 milionu. Tak, tak, tak. Ne, takže mám ten nejlepší pickaxe. A jako nevím, jak to teda funguje dál, protože já už teda další mít nemůžu. Už tam žádný prostě jiný není. Mm-hmm. Ale můžu si samozřejmě koupit lepší baťoch, anebo já se spíš podívám, není tady teda nějaká možnost potom jít teda do dalšího světa právě, tady potom je nějaký, jo, hele, Lava World je za 2 miliony, takže to není zas tak hrozný. A tady už nemůžem. Takže si potom, když tak můžeme koupit rovnou vstup do jiného světa. Vstup do jiného světa, jo, tak to je dobrý. Takže já jdu zpátky, jdu vykopat ty nejlepší věci, co tady můžu vykopat. Třeba ten obří diamant. Aha, 99. A jo, můžeme potom tím pádem jít jako dál, takže vlastně počkám na tebe na ty 2 miliony, jo? Okej. Já si myslím, že bych to možná mohla mít po tomhletom. Sice nevím, vlastně já ještě musím koupit ty pickaxy. Já už mám plno. Takže to asi nebude tak rychlý, takže si myslím, že se tam ještě jednou obědu. Mám 1,78 milionů, takže mám skoro 2 miliony, takže si aspoň pořídím ty lepší pickaxy. Za 700 pade, viď? To je nejlepší. Jo, za 700 pade. A pořídíme si lepší baťoch, jo, asi když na to máme. Jakoby můžeš, ale já jsem ho třeba ani předtím ani nenaplnil. Já jsem si nechala tisícovku a teďka už fakt můžeme vše nakopat. Tak možná teďka se asi vyplatí, že jo, investovat do lepší zóny a zároveň i do petů, protože asi petové se tady hodně vyplatějí. Teda já vůbec nevím, jako, kdy se tak vezme. Ty něco kopeš a jak kopeš strašně rychle, tak pak ani nevíš, kde se jako ocitáš. Já se najednou z ničeho něco jako propadnu a najednou si řekneš, doha je co? Se ale prostě já jsem tam chtěla ještě něco kopat, víš, jako si řekneš. A tak jako ve finále, pokud seš jako hrozně hluboko, tak už to je potom jako ve finále si jako jedno, kde seš, no. No, je to takový jako zmatečný, hele, zkusíme se, jo, ale fakt, že jo, mani, ty se dostaneš úplně dolů a potřebuješ 2 miliony. Pustý. Jako že úplně dolů, jak to myslíš? No já jsem úplně teďka na dole a Lava World, tak ti to píše ty 2 miliony a ty vlastně kopeš furt níž a níž. Takhle, takže jako ty ani nemůžeš už dál, jo?
Ne, já jsem tady úplně dole na tom, na spodku. Aha, tak to by mě třeba nenapadlo. A tam je právě ta láva, a ani fakt tam vidíš bloky lávy. Tak to je dobrý. Já jsem právě očekával, že právě za ty 2 miliony právě, že spíš to bude jako... Úplně že půjdeš něco přímo jinam. No. Jo, ne. Ono se stejně, k tobě se nikdo nedostane, protože vždycky se mu to otevře, až když získá určitý pickaxe, tak se mu to otevře. To je dobrý. Takže já si myslím, ne, že teďka... Počkej, 15 metrů. Tak jsem tady a dobrý den. Dobrý den, tak já se dostanu nahoru, jdu to prodat a počkej tady a koupíme si Lava Birds. Já ho ještě taky nemám, takže... Jo, můžu ho pořídit. Okej. Okay. Tak jo, pořizuju a jsem tady. Paráda. Tak jo. Teda řeknu ti, budem potřebovat lepší pickaxe. A jako tam on se tím odemknou nějaký nový, nebo jak? No řekla bych, že jo, ale nekoukala jsem se, já rovnou jsem šla sem. Ha, 2 miliony jsem investoval, jo, tak já se jdu do shopu. Uh-huh. Mhm, pickaxe, ale žádnej tu není. Tak to je divný, protože to nemůžeš kopat. Tím pádem se musíme porozhlédnout nahoře, aby jsme mohli kopat dál. Tak víš co, já se spíš, se spodívám, tak já se podívám do toho. Jo, tak Maki, měl jsem pravdu, můžeš jít tím portálem dál a tam máš nový vajíčko, máš tady nový shop, nový sely a já si můžu koupit nový pickaxe. A jo, pak je tady kidičkový ten za 250 milionů. Jo. A, za tak. 1000, ty vogo. Magma Turtle. Zelený. Mám taky zelenýho. Že si koupím jedno a Magma Rock, přesně ty dva zelený jenom. Ale no, teďka jsem dostala toho modrýho, jsem dostala. No jsou aspoň teda krát 6, jo, takže no. Jo, hele, dostala jsem dva modrý. Krát 7 a krát 6 mám, takže všechny jsou lepší. A ty rovnou můžeš jít, rovnou jako skočit dolů. Rovnou skočit dolů, počkej, rovnou skočíš dolů, můžeš jít kopat. Koupit shop, počkej, pickaxe si musím, za 3 miliony se No, já ho mám, no. Aha, já ne. Tak já jdu zpátky do toho světa klasického. Nahrabu si ty 3 miliony. Tebe spíš to vidím na to, že kopej jakýkoliv bloky, protože jakýkoliv blok, tak je za 6000. Jo, tak já jsem tady u toho lava. Jo, vidím. Ty kráso, vulkán ale jsem vykopal. Ale trvá to dlouho. Maki, a už to jde líp. Vykopal jsem vulkán a ten mi dal 20 000. No tak to je Na tom, myslím si, že se tohleto stane takovou tou závisláckou hrou. Pro tebe? Já si myslím, že asi pro všechny, takže i když tak pokud to budete hrát, tak to nemáte od nás. Jasně no. To je asi jako pravda no. Obsidian za 14 tisíc, ty krása. Ježiš, neříkej mi to, já se tam ještě nejsem. Dobře, no pardon. To je nefér, nesmíš mi to říkat. Ale proč to není fér? No protože tam nejsem a nemůžu se... jak to říct, nemůžu tolik peněz taky mít. Nemůžu taky peněz mít. bože, dokonce ale i ne, teďka s těma petama to bude ještě rychlejší, že jo? Jo, určitě, to bude šílený, já si myslím, že na 100%, jak tam já mám peta, který mi dává krát 6, že jo? Taky, já mám dva takhle, tak ty krása, to bude hned jako šup. To budou miliony padat, to bude... No, asi jo, ale myslíte, že už bych to mohla mít? Tady si nevezmu krystaly, mi tady takhle jako trochu popadaly, které jsou celkem jako důležitý. Jdem to prodat, uvidíme, kolik toho prodáme. A asi bych se mohla, joha, já jsem se rovnou tady portla do toho shop, do toho lávového světa. Takže kupuju za 3 mega a jdu zpátky, go back. Není třeba i vylepšený ten shop, že v podstatě si jako, že jestli to náhodou taky nemáš krát 2 a takhle? Ježíš, tak to nevím. Ale byl dobře dobrý. Kdybych to ale jdeme právě někam jako dolů. Prodala tak, tam. Třeba. Jo, to kopání, aha, já už tohle kopat nemůžu. 14 tisíc. Je to pomalejší. No, ten stone, jako možná se tady i vypatí kopat klasický stone. Jo, on je to prej tvrzenej, no, hardened. No právě, jako stojí to 6, protože to je taky jako dost. Už je to trošku těžší kopání, ale dobrý. Ale i tak je to super. Mhm. Oproti tomu, co bylo nahoře, tak... No to určitě, tady je možná fajn buď kopat teda rovně, jako máte v Minecraftu, když děláte mine, anebo klasicky jenom dolů. No, jako jo, no. Tady to bude asi jedno, jak budete kopat.
My to vezmeme třeba tady dolů teďka, bylo by fajn, bych tam našla nějakou průrvu a mohli bychom kopat zase něco jiného. Hele, já jdu schválně prodat, kolik schválně dostanu? A, jsme dole. Ty kraso, 24 mega. No, Vendo, myslím si, že se z tebe stal milionář. To teda, hele, kupuju za 10 milionů pickaxe. To vypadá zajímavě, takový jako magmovej. Hezky, který svítí všechno. A pak je za 20 milionů nějaká hůl. Hůl? No, pomocí holy můžeš taky jima kopat asi. Okej. Okay. To celkem čumem, mám bajdový baťoch na 1400. No nicméně, ale kupu peta, tak co to bude? Ne, tam už nemůžu, tam už musíš mít hůl. Rérový ho mám, krát 7 mi dává. Hustý, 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 hustý. No nic, já půjdu taky teda asi co nejhloubš. Co nejhloubš, ale já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. My jsme se do toho tak trochu zažrali, že už tady máme 20 minut video. Jo, jinak vážně jsem slyšel, že Makina chtěla spíš, tady bychom to mohli ukopat. Jo, já jsem to fakt chtěla ale říct. A tu hůl, ta se ti vyplatí pak, aby si mohl zase hloubš. Jo, já už jsem na konci, jakoby tam, kde jako můžeš kopat. To je hustý, ale. Dobrý, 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 dobrý. No, já si myslím, že ještě, nebo víte co, ještě tady vykopeme těch 7 minut. Nahoře nám ještě odbíhá 7 minut, kdy můžeme kopat. Takhle to úplně takhle začíná, víš co? Že ještě tohle a ještě dáme to a pak je to 100 hodinový video. Ne, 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 fakt jenom těch 7 minut, než tam dojde ty džemy, protože já bych jako nerada přišla o ty džemy, když tam je krát dva, že jo? Já si myslím, že ti zůstane do příště, ne? Ne, to ti vyprší. Jo. No stopro. Myslím si, že asi sakra, už mám plno. Prostě těch 6 minut ještě vydržíme, že jo, bude to trošku další, ale to nikomu určitě nevadí. Já jsem teďka dostala 4 milionů, moc se mi to líbilo. A ani nevím, kolik stojí ta hůl. 20 milionů a já jsem teďka dostal 47, takže mám 64 milionů. Jo, tak pohrám. Takže kupuju hůl. Kupuješ hůl? Já ji nebudu kupovat, protože si to když tak nechám pak na své soukromé účely tady hraní. Rovnou jsem koupil i další pickaxe, takže ještě v pohodě, skvělý. Já si tady vykopávám těch 5 minut, zase budu mít už plno, tak asi možná si teda tu hůl koupím, aby jsme se podívali, co tady, kolik tady stojí ten spodek. Jo, to je šílený. Ať to víme, dobrý, jdem to teda prodat. Asi si myslím, že se to bude opět opak, bude okolo těch 25 milionů, o 26 milionů. Takže za 20 milionů hůl, dobře. A za 40 milionů, dobře, tak na to nemám. Ale koupím si černý baťůžek, který vypadá velmi cool. Mám skoro 5000 diamantíků. Ty kraso, to je taky šílený ty diamanty, ty jedou taky jak svin tady. Jo, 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 hele, tady blok stojí 60 tisíc, jako fakt. Hele, já nechci nic říkat, ale to je poprvé teďko pro mě, kdy jsem naplnil baťoch. Já myslel, že řekneš, kdy jsem lepší než já. No to taky. Ale ne, já jsem fakt naplnil teďko baťoch a já jsem před chvilkou jako nekupoval vůbec žádný baťohy, protože to šlo hrozně pomalu a takhle jsem říkal zbytečný. Najednou se to úplně jenom jel a ono to teďko jede hrozně rychle. Já si ještě pořídím tamto. 116 bilionů. Prosím. No. Bilionů. Ne, milion. Já už jsem si říkala, boha. To by bylo fakt divný. Kolik stojí ta fosílie? 86, ty vogono, tak to je taky mega cool. Zkusíme se, hele, vezmu si tyhle ty dva baťůšky a zkusíme se prokopat co nejníž, kolik stojí vlastně obecně, co je úplně jako na spodku. Jo, já taky jedu úplně až dolů. Ty kraso. Nevím, já si pak jako vždycky, když jsem úplně dole, už jsem úplně dole, tak tady si udělám svoji díru. A vlastně jako není to taková ta průrva, že musíte hledat, kde co je a tak. Maki, mám pro tebe info. No. Já už, mi to tady píše, že už mám si koupit jako jiný svět. Jo, to je dobrý. A proč mám víc bloků než ty? Nevím. Nakupanej. Jo, mě už tady... Já si nevím, kvůli tomu, že ty jsi ze začátku kopala hrozně jako ty základní a já jsem rovnou instantně šel po těch drahejch, ne? Možná. Možná, jo.
Já kopu fakt úplný všechno. No, já kopu jenom ty, no, já teďko už jako taky kopu úplně všechno, ale hlavně jsem se předtím soustředil na ty drahý, no. Jasný. No nicméně další je teda ten Fairy World, takže budeme tam mít hezky jako motýlky a všechno okay. A to bude vtipný. Tak ráno lidi, já to tady končíme. Jsou tam ještě 3 minuty, ale už je video 25 minut, takže kašlu na to. Já doufám, že se vám to líbilo, zkuste si to zahrát, myslím si, že to je prostě zase závislácká hra. To teda. Takže budete mít asi obstaráno na let. A my se uvidíme do dalšího videa. Doufám, že mě to nepohltí, že fakt teď tím budu asi trávit hodně času. Teďka už mám vybranou ještě jednu hru, který jsem dost závislácká. Takže tak, my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.